Občané, vážení rodáci, vážení přátelé naší obce a našeho hasičského sboru, dobrý den. Jsem rád, že vás můžu osobně pozdravit a přivítat na našem dnešním setkání na naší návsi, která je v rekonstrukci. Setkáváme se zde po 20 letech. V roce 1992 se uskutečnilo poslední setkání rodáků u příležitosti z tého výročí založení hasičského sboru. Tato poměrně velká prodleva byla patrně zapříčiněna obavami z organizačního zvládnutí takto velké akce. Ve svém středu už nemáme nikoho z rozených organizátorů minulých let. Lídr minulého organizování setkání byl Pepa Brožík. Nevím, jestli tady je, jestli je, tak ho vítám. Ten nám emigroval na východ a ostatní organizátoři jako Jaroslav Sládek a František Končel nás bohužel opustili velmi brzo a tohoto našeho setkání se již nedočkali. Takže jsme nemohli využít její zkušenosti. Představuje sochu vdovy se sirotkem. Pohledem k nebi žaluje vdova na trpký osud, který odnětím manžela krutě postihl a v ruce drží desku, na níž jsou právě napsána jména padlých. Dole je nápis, který složil pan učitel Kaňák. My dali život, vydejte lásku. Žulový podstavec pak vytvořil sám František Pojer a samotnou sochu z hořického pískovce akademický sochař Gabriel Zelinka z Královských Vinohrad. Uctění památky padlých vojinů slavnostním položením smutečního věnce. Představil a předal slovo našemu panu starostovi, pan inženýr Zdeněk Tomášek. Vážení spoluobčané, vážení hosté, dámy a pánové, je mi potěšením, že vás všechny jako starosta Čížkova mohu přivítat na dnešním setkání rodáků v Čečovicích. Vzájemná lidská setkávání mají v sobě kouzlo samo o sobě a je-li umocněno návratem na rodnou hrobu,
setkání s přáteli a kamarády, které jsme třeba již léta neviděli. V poslední době zaznamenáváme mírný nárůst zájmu o turistiku a cykloturistiku. Zatím však nejsme připraveni potřebnou infrastrukturou. To bude spolu s odpadovým hospodářstvím, čištění odpadních hlod, jedním z nejdůležitějších úkolů celé obce. Já jsem tady měl na starosti a byl bych rád, kdybyste se na ně podívali a měli z nich možná i radost. Takže první věc, kterou jsme zde připravovali, bylo tablo. To tablo je vystavené ve škole, v té chodbě, takže doporučuji. A dnes tady má teda slavnostní premiéru další díl, který je věnován Čičovickému potoku, který teda dal dohromady tady Zdeněk Tomášek. Založení sboru dobrovolných hasičů v Čečovicích je nerozlučně spjato se jménem Josef Mudra, který byl v roce 1879 jmenován správcem zdejší obecné školy. Tento horlivý vzdělatel usiloval dlouhou dobu a s mnohými nesnázemi založení hasičského sboru, až se mu v roce 1892 podařilo. Na úhradu toho odmětují výše uvedenou subvenci 170 zlatých. 250 zlatých za pronajatá horební práva na 6 let dopředu a 300 zlatých zůstávají dnešní firmy Skejpal, která se zavázala jim pozičkat 3 roky na 6% úroku. Tyto transakce provádějí, přestože CK místo držitelství v Praze dává souhlas k činnosti sboru dobrovolných hasičů až 7. dubna, což je jim oznámeno sdělením CK okresního hejtmana dne 20. dubna 1893. Jak to bylo tehdy při zakládání, se doopravdy těžko dovíme. Přestože zápisy v kronikách hasičského sboru jsou barvité a podrobné, ale žádný z nich nezasahuje před 19. listopad 1892, který musíme brát jako prokazatelný začátek. Koncem roku 1893 čítá 17 činných členů. Dále měli v témže roce 23 přispívajících a podpořilo je i několik okolních velkostatků. Přejíme si, aby jsme tyto sedány slýkali jenom při takovýchto oslavách a při takovýchto křičeních. Předpokládám, že uvidíme celkové rozvinutí útoku, příkačku 12 s motorem okolo obsahu 12 kubíků, je to podobná mašina, která jsme Táro, a už tady máme křičenové, který roznášení své řadičko. Budeme sledovat
jestli se ten troják podaří opravdu namočit dřív, než bude levej trhou rozvinutý. To není o autobudě, ale je zkrátka takový otázkový výsledečko, protože Adéla Vaníková, Andrea Klusová, Martina Nová, Jana Motejzíková, Lucie Sládková, no a Hanka Šrachtová, co by strojní, Pavel Šefl, Pavel Vaum, Ondra Šefl,
Pavel Končel, Šarachta Petr, Míra Černý, strojník Fiala Sláva, Honza Klus, Venca Nový, Venca Končel, Radek Motejzík, Láďa Jára, Zdeněk Šepl a Dušan Sládek. Fiala Slávek, Péťa Šrachta, Venca Vám, Karel Kroví a Pavel Hošek. A žízní padl na zem Franta Kubík. Takže bych chtěl poděkovat za účast všem hasičům, kteří nastoupili a pomáhali nám cvičit, i těm, kteří nám pomáhali a nezvičíme se, protože je nás opravdu docela dost, když se sejdeme. Děkuji i všem hostům, úplně nakonec děkuji všem organizátorům za množství práce, které udělali pro zdar této akce. V tomto ohledu musím přeci jenom ještě zmínit paní Martinu Novou, která nejenže na sebe vzala velkou porci starostí, ale hlavně nás k organizování této akce dotlačila. Víčky a plameny svíčky, snad houbílých holubic nebo jen žál. Tak skončil ten prvý den zmáčený krví, ani pouťovou panenku nezanechal. Otevři oči i uspěchaná, dámo tu plakaná. Otevři oči, ta hloupá noc končí. A mý si oblékni šatu, i řetízek zlatý, umí se na karneval. A na bílou kůži, ti na mnoho kůži, že dámu si je a zůstáváš dál. Otevři oči, je uspěchaná, dámo tu plakaná. Otevři oči a hloupá skočí. Nalejvaj se pumpence, nalejvaj se
Nevím, jestli je už půlnoc, víte to někdo, jestli už je půlnoc? Je půlnoc. Tak to nevadí, ale my jsme každopádně připraveni. Já bych vám chtěla představit to překvapení. Je to člověk, který nám tady přišel ukázat svoje největší umění. Je to barman roku, barman České republiky a účastník mistrovství světa barmanských soutěží v Singapuru. Takže je to opravdu exkluzivní show, vám tady ukáže a doufám, že se vám to bude líbit a hlavně pozbuzujte, protože to je strašně důležitý. Martin Fogeltanz. Jenom takovou klasickou barmanskou show, přitýhám míchám dva drinky, ty tady půjdou někam do publika asi. Potom uděláme krátkou ohnivou show, ale to nebude všecko, pak budu mít tak zhruba 10 minut pauzu, postavím si tady takovýhle stoleček a budu tam míchat koktejly, takže doufám, že všichni přijete ochutnat. Protože koukám, že více jak 100 asi vás tady nebude a těch drinků máme připravených 100, takže doufám, že se to všechno vypije. Vypijeme to? Jo! Pecka. Já byl rád,
že nikdo nečumí, i když se brání. Neví, zda znáš, na co je máš, jsou nalývání. Vyhrávám. To bude hruška, všechno to skoří. Vítej ho, prý